fine. That's not the purpose of this, to teach, you know. Shall I call them? Sure. I thought that's what you were doing. You can tell we worked already 2 weeks together last year when I was here, so she arranged all the kids that I saw, so I'm used to getting her My hard feet time. also really my feet. Oh, yeah, no, it's huge. So, I'll show you on the skeleton. Jsou moji klienti, říkám, dochází, ke mně přišel Kubík s deformační plagiocefalí, to hlavní problém, který chtěli řešit. Krom toho jsme viděli, že tam ten vývoj není úplně ideální, že tam je negativní poruchy. Well, for the English speaking, the baby is the patient of Tomáš as a physiotherapist. First they came because of plagiocephaly, that was the primary reason, but then they also saw there were some deviations from the movement that was expected, so that's why they started working together. Má tam nějaká váživost. There was higher sensitivity. Teďka je mu kolem 7 měsíců, narodil se o týden dřív asi jenom. Okay. So now the boy is 7 months old. He was born only a week ahead of, and it was cesarean section. And it was a second cesarean section for the mom. What's his name? Jakub. Jakub. Nice to meet you. Also, I'm recording this, so if you want the videos or... Okay. And Michelle, we are expecting also the other child coming, baby coming, so for now. Oh, okay. So even without an evaluation, can you guys see the issues with rotation right off the bat with him? Když se už jenom teďka to miminko podíváte, tak všimnete si nějaké záležitosti, co třeba zaujme v rotaci, ohledně rotace. So one of the things he's doing with his rotation, notice how he puts his spine into the table to move. So he's doing a spine back. Když se podíváte, tak on vlastně si tlačí páteř proti podložce. Jo, ten pohyb vlastně teď jde do páteře, do podložky. Now everything that I'm talking about, I'm already working on changing, but I want you guys to really start to see it. A všechno, o čem mluvím, tak v podstatě v ten moment už pracuji na tom, abych to trošku změnila. Jenom to říkám, abyste si všímali, abyste viděli. And even though he's not an 18R, do you see how he braces on the table? Sorry, the beginning. Even though he's not an 18R, he's bracing. Do you see how he's hands are out and he's stabilizing his movement? Asymetrické šíře. Asymetrické šíře, fyzické reflexy. So I'm going to start the assessment through the pelvis. Když se podíváte, tak on vlastně už tam máte, jo, tu oporu. So notice the shoulders aren't coming off the table, the arms aren't coming off the table. Když se teďka podíváte, no začne pracovat na pánvi, ale ruce se vlastně nepohnou, paže se nepohnou z podložky, rameno nejde z podložky. So the rotation already in the knee hip, do you see how like side sitting is not something that he's presenting in a system? Teď vlastně, když takhle se podíváte na tu rotaci v koleni a na vlastně jak to jde nebo nejde, tak vlastně si všimnete, že tam vlastně chybí ten prvek jakoby na ten reset. Já bych možná ani nechtěla říct, že chybí, ale prostě řekla, že on ještě v daný okamžik on nemá. No, ještě jako Going into the other pelvis. Když se podíváme na druhou část, druhou stranu pánve. Now this one's different. Do you see the difference in where he could go for side sitting on this side? Ta je úplně jiná, podíváte se, jak tady vlastně ten moment, kdy on by tady šel do toho mého sedu, tak tady na té straně je. Does that make more sense? See the difference? Zde ten rozdíl v tom kolení, First is here. v tom pohybu. But on this one, the ankle's a bit more affected on this side. A zase tady na té straně pro změnu je trošku více jakoby ovlivněný kotník. He's being so good to do this with. So see the difference in the ankle response? Now again, now I can come under his shoulders here.
I don't have to quote go under his shoulders to do it, but you can see now the difference. See how the right chest doesn't want to cross midline? Když se podíváte, tak pravá strana hrudníku nechce překročit tu střední čáru. Nemusím mít, jako, i když budu vyšetřovat ramena, nemusím mít ruce pod ramenama, jo? Můžu to dělat takhle vlastně z boku, ze spodu. Wrist, elbow, see shoulder, I'm doing it all at once. Klidně můžu udělat zaraz, jo, zápěstí, loket. See, you can rameno. see the chest is over engaged, and especially even more here. Vidíte, že vlastně je jakoby větší tlak na tu, nebo víc zapojený hrudník, jo? Tam je mnohem větší práce v hrudníku než... Now what's happening with him too is this is where my forte is the vision since he's older. Notice how he has to move the head around the eyes. The eyes are really controlling the head movements. Now, když si všimnete, tady vlastně tím, že on je starší, tak už se dívám i na, jako hodně si věnuju očím, sleduju oči. A teď vlastně si všimnete, že tam vlastně hlava sleduje, že oči. Hlava následuje oči. because he's older, I'm not going to touch his head right now. A protože je starší, tak teď nebudu mu sahat na hlavu. The head is intimate, and again, I want him to be my friend. If anybody wants to entertain him, you're more than welcome, or if the parents want to come over here. Pokud jo, ta hlava je taková hodně, řekněme, můžete ho třeba zabavit nebo tak, aby se cítil. Pokud by bylo potřeba, přesně. Just information of like how old is the baby needs to be then, so you can still touch the head. So we can't hear you. It's just that there's 30 people in this room right now, and if I touched his head, he'd probably cry. Okay, And I want the lesson to be here for you guys to learn off of. And hopefully you can see it's not even necessary. So one of the things I'm doing with the pelvis, you've seen me do with the head. I'm trying to bring him where I was even showing you, Tomas, the head. And so see how it's hard for his pelvis to come back down to the floor. Jenom vám chci říct, že protože tady velký byl dotaz, že proč taky nebude pracovat s tou hlavou, protože nás tady 30 a ona chce, aby zůstal v klidu. Ale teď pracuje s pánví tak, aby vlastně ovlivnila i tu hlavu. So just like we were doing with the head, I'm working with that same technique with the pracuju pelvis. s hlavou, tak teď stejnou techniku vlastně použiju na pánvi. There we go. Now the sternum just went a little bit on the left. Now if he stays calm, I'll look at the head, but I don't want to blow the lesson. No, pokud zůstane v klidu, tak třeba se dostaneme i k té hlavě, ale nechci to hned. So now, and I'll be teaching you this tomorrow, I'm trying to get the pubic bone to cross midline where the coccyx goes in the opposite direction. Teďka vlastně se snažím přivést jeho stytkou kost k tomu, aby překročila tu střední linii. Jo? Pracuji vlastně tak, aby vlastně šla do protirotace, že stytká kost a kostečnou proti pohybu. See how I maintain that the knees are asymmetrical? Všichni tak zůstává trošku. But they need to do that through the pubic bones. A že se to musí oteplit. Vlastně musí začít. So watch the quality to the right with the, see how the pubic bone, so my thumb's here and watch how he can cross over going to the right, but that same movement to the left. Pohyb, který vlastně iniciuju, má tam palce a doprava ten pohyb iniciuju tam jde a když se podíváte tak doleva je tam trošku menší, těžší. So just like in vision, see now the difference he doesn't have a midline break. Stejně jako vlastně u pohledu, u zraku, tady jakoby není ta, co říct. So now what I'm doing here is just lightly rotating his spine down to the ground. Tak vlastně rotuju tu pánev, nebo ten přes pánev rotuju páteř vlastně a zpátky na podložku. Who is that? So I'm changing with him, he rolled over with it. So what I'm doing here is one of the milestones I've introduced is not that it's in tummy time, I'm going after the pubic bone strike. Pubic bone, first foot in the body, and that's what brings the head up. A
To je vlastně něco, na co já jsem se ptala dneska ráno Michelle, že ona vlastně u něj jakoby iniciuje ten dotek, vlastně kontakt stytké kosti s podložkou, že to je vlastně to, co děti při tom pohybu dělají a vlastně to, že se stytká kost zapíchne jo, do podložky, opře se, tak vlastně to, že se opře do podložky, udělá ten pohyb hlavou, to zpříjmení jakoby. Že ta síla jde od spodu k hlavě. The pubic bone goes down, rotates into the iliac crest. That's just like heel toe. So now I'm doing sort of what we do with the shoulders I just showed you. Vlastně to pohyb takový, jako byste dělali z rameny, co jsem vám ukazovala. Can anybody give him a water bottle or something to play with, or a toy, or? No, můžete říct něco tam třeba Něco, s čím by se mohl pohrát. Nebo máte vody, nebo něco Může být toy? před sebou, něco, nebo hračku nějakou. To je dobré, no. Best baby toy. Notice how now I'm working on where I was talking about that flag with the trochanter. Can you see it more obvious now? The way he's holding himself, since he's not going into asymmetrical patterning with the legs. So here, notice, see how the legs and feet are back, right? So he's not playing with the trochanter crossing midline. Jo, že vlastně teďka on je naprosto, když tak leží symetricky a on si vlastně přitom, jako když takhle leží, tak si vlastně nehraje s tím překračováním střední linie na jakoby, trochu Když si všimnete, on vlastně s těmi nohami nehýbe v rámci tady té střeva a tím pádem vlastně i ta pánev tam není tak zapojená. A on tam ten pohyb potřebuje dostat do těch See how they give them variations through the pelvis. Tam vlastně dáte, poslednete určité variace toho pohybu přes spánek. See, when the pubic bone gives, the head goes down. Jakmile se vlastně zvedne styčka od podložky, tak ta hlava jde dolů. So what I'm teaching him to do, because this is his client, and this child needs help, so he's bringing back that pelvis, but what I'm doing underneath is the pubic bone bringing forward. To, co vlastně teďka Tomáše učí, protože je to jeho klient, jo, tak je to, aby vlastně Tomáš přenesl tu váhu, tak aby vlastně pracoval na pánvi a zároveň, aby ta kost šla dolů. So as his vision moves, this is where you have to counter. Když vlastně on změní, kubiček se podívá jinam, tak vy vlastně musíte změnit ten pohled. If we allow the counter opposition in the eyes, then he's learning counter opposition. If the eyes are here, then you want to go here. Pokud bude mít pohled vlastně na jednu stranu, tak vy chcete jít tím pohybem do proti směru. No, že vlastně učíte protipohyb. So you really watch the eyes of the baby when they're going like Když this. takhle pracujete s dítětkem, tak se vlastně musíte dost dívat na to, kam se dívá, co sleduje, jo, ten směrem, aby vlastně jste ten pohyb trošku vybalancovali, že jo, abyste šli tím správným směrem do proti. So now I'm gonna kind of so now because he's more over here looking, I'm just going on the other side with the move. Teď vlastně se dívám moc jakoby doprava, tak se posunu taky, budu pracovat na otočné straně. Now one of the things he has not done yet is push through his feet in this position. Jedna z věcí, kterou ještě neudělal, tak se vlastně z těch noh tady v té pozici neodrazil. Meaning, see, he's doing thigh, right? But he's not pushing. On vlastně tady, tak on jako ohýbá nožky, ale neostrčí. So I'm coming under the knee and the foot Že budu pod chodidlo and see if I can coax him out of it.
A uvidíme si, z toho jakoby budu schopná do toho pohybu navést. Talking is really good because that means his breathing's changing and he can talk and still be on his belly. Je fajn, když takhle začne si povídat, že vlastně to je pro vás signál, že dobře dýchá, když zvládne být na bříšku a ještě si povídat. But see so far, see how he hasn't pushed through me at all? Ale doteďka vlastně jo, se do mě neodrazil. And this is what I was talking about, that he doesn't know a movement is possible. To je to, o čem jsem mluvila, že vlastně on v tenhle moment neví, že tenhle ten pohyb je možný. Že vlastně může. Almost. And I don't prevent the movement, but I give him enough feedback that he'll stress through. A já mu vlastně nebráním. There, he's starting to. Nebráním v tom pohybu, dávám mu jenom určitou zpětnou vazbu, kde ten tlak je, nebo ten... But notice I don't have to put him in all fours. I don't have to put him in all fours. Nemusím ho vlastně dávat you mean all fours? All fours? Yeah. Tak jo. Že ho nemusí vlastně dávat na 4. That's it. Just that was the first time he pushed through. Vlastně poprvé jeho zdaní zaplačil. Ten tlak znamená koníkem do její dlaně. Did you mean by she asked whether it was to push his knee against your palm No, or his foot to against the foot. šlapkou, jo, do ruky. He's doing his. O koleno, ale o šlapku, zatlačit šlapkou do té ruky. He basically is organized where the thigh is contracting, and that's his kick, versus where he's pushing. So he doesn't have the asymmetrical push with his kicks. Vlastně on zvládá, že to jako ohýbání té nožky, ale ne to, aby se do ní zapřel, aby se odrazil. Ta organizace pro to odražení. Vlastně on se odrazí v momentě, kdy on si dostane tu pánvi, přes se opravdu ten spodek, tak pak má možnost se Ale ten odraz, přeci když pak půjde na 4, tak musí mít oporu i v tom koleni. Takže proč teďka Michel trénuje vlastně oporu ochodní? Well, the question if later in the development the baby needs to get on all four and be able to push on the knees. So why are you right now trying to get him pushing through the foot and not the knee? Because the transitioning skill of pushing through the foot should have happened by now. So to suddenly put him in, if you're bypassing a major milestone in the nervous system, there's going to always then be glitches. How is he going to push through the knee if he doesn't know that the movement goes all the way to the foot? Takže vlastně Tomáš první jako primárně vývojově dřív je to, že by se měl vlastně opřít do toho chodidla, jo? Ten pohyb vlastně od té páteře od pánve až do chodidla a teprve potom vlastně následuje to stádium, kdy je na 4, kdy se ti bude odrážet z kolen. A to tělo vlastně musí vědět, že ten pohyb může jít až do toho chodidla, proto aby to potom byl kvalitní pohyb. When he's nepřeskočila jakoby milník, tento vývojový stádium. I don't know if he'll let me do it. When rolling over naturally, that's when you're pushing through the foot. Vlastně i když se přetáčíš, tak vlastně přirozený přetočení je, že vlastně se opíráš do nohy. Now, I'm trying to roll him over to his back. I was going to say his chest is very heavy. And he's fighting me, which is fine. On se vlastně s tím teďka pere a jakoby má ten hrudníček trošku jakoby těžší, jo, že se tomu brání. Do you want me to move the bottle so we can roll? Let's see what he'll do, but right now I just want him to just start with the weight transfer through the chest, and that's not a familiar sensation for him. Může teďka navíc ten přenos váhy v hrudníku. So I'm going to lift him. Normally I would say I don't make children fly. Teďka ho trošku nadzvednu, i když běžně jako děti tady neučím lítat nebo nedělám s nimi létání. I'm just trying to stimulate his system enough for him to feel this. There we go, the weight transfer. Jenom vlastně ho stimuluji k tomu, aby cítil ten přenos váhy v těle. So that was dramatic. I'm going to try and get it to where it's more realistic. Bylo to trošku
řekněme, dramatické, tady budeme realističtější v téhle poloze. But now that he's here, now see what he's doing with the pelvis? Když se podíváte to, co teďka dělá s pánví, At least the hand is activating. Now again, he was here, he was nervous, so see the difference now? A vidíte teďka ten rozdíl? Well, let's see if we can stimulate him to roll him over. You're coming, it's coming. Come this. Notice how that weight transfer coming through the chest cavity is more important to me and to him. Všimněte, vlastně ten přenos váhy v rámci toho hrudníku je teďka pro ně pro oba i v tom čili pro kubička důležitý. And pull back just a little bit. I know you were just here. Do you see how high it is for the Eyster tract? But that was much nicer. Vlastně je to celkem pro ně těžký i sledovat třeba celou dobu těma očima. Is this too small for him? Notice that I'm not working on the spine in the sense that that's where I'm touching, therefore. I'm looking for him to cross midline for all his spinal processes through his pubic bone and his stomach. Vlastně nepracuju přímo na páteři, ale to mi ovlivňuju, ale pracuju celou dobu vlastně s tou spodkou kostí a s tím, abych teda ten pohyb vlastně přes tu střední linii. But every touch I'm doing on him is a functional movement. Vlastně každý dotek, který na něm provádím, tak je to vlastně funkční pohyb. Do you guys have any questions? These, just because we switch out kids. Nějaké dotazy teďka, protože pak budeme měnit miminka. Já jsem se chtěla zeptat teďka s tím pohledem, že je důležitý sledovat, kam to dítě se dívá. To znamená, že když se kouká doprava, tak pak přenáší tu váhu vlastně celou roku, jedná se o tu pravou stranu. Zvedá teda tu pravou stranu, není to jako diagonální. Ona to předtím ne to bylo diagonální, protože vlastně vím, že když šlo doprava, tak ty si šla doleva. Jo, to bylo vlastně jako vybalancování ten protipohyb. Well, the question was when you talk about the side, the direction of the side. So you said the child, if he looks more to the right, then you work in counter, like in diagonal. Correct. Yeah, was that? Right. Because it's counterbalance with the baby, not counter opposition. So like I can do this, I'm counter opposing. But a baby would do this, it's counterbalance. Tak jak jsme říkali, jo, je to v té diagonále, protože vlastně to je jako vyrovnání protiváhy. Jo, že ty jako dospělý můžeš udělat to, že se na něco natáhneš a uděláš ten pohyb takhle, ale to dítě prostě půjde do... Takže jenom když se kouká doprava, tak já zvedám levou stranu. Není to vložně jako o zvedání, jo, to je prostě o tom, o té práci tam, jo, v tom směru. Weird, you're asking me a question, but you're not, because you're talking to me. Well, no, because I knew what she was asking this. I'm good. So now again, as I slowly lift him, just like I was on your head and so forth, and he's again, his breathing's changing, he's getting heavy again.
Aha, že vlastně teď tak, když ho takhle pomalinku zvedám, tak se mu mění dýchání a jakoby stěžkne zase. Je to podobné, když tady pracovala s hlavou před tím. So I'm working on, just like I did with the first baby, just that weight transfer Takže from zase si here vlastně hraju to s here. tím přenášením váhy. Jo, ze předu dozadu. It's half an hour, but I'm proposing it's up to you and also for the other people. That maybe we can continue to have 45 minutes, let's say. Are they here yet? Yeah, and they can wait. And then we can take the other That's fine, but he might be cooked too. Já jsem teď navrhovala, už tady máme připravený, že bychom tady to prostě nějakým způsobem ještě dodělali, že oni počkají, jsem se s vámi toho domluvila, že bychom nemuseli teď hned skončit, že jestli by to bylo i pro vás lepší, ještě případně pokračovat k tomu s tím miminkem. Ale samozřejmě rodiče nemohou, jo, že už třeba... Ne. As you can see, I'm slowly sneaking in on the head. See if he'll let me. Jestli jste si všimli, tak já se pomalinku tady dostávám na tu hlavu, jo, tak nenápadně se tam posunu. See how he has to lift his head, right? So what I'm going to try and do here is that weight transfer. Vlastně to ten přenos váhy. You can see here, those who can get the eye contact, how the vision really affects the head movements at this point. Tady v tomhle stádiu vlastně si všimnete, jak ten pohyb očí ovlivňuje jeho pohyb tělesný. Where was that? And you know when vision's a little bit of an issue with movement, because every time he rolls on his belly, he's like, where did you guys all come from? Že vlastně je tam trošku nějaká záležitost ohledně očí, že když se otáčí, tak vlastně potom udělá takový ten výraz jako jo, kde všichni, kde se všetci od tady berete. Ten výtlený. Just Is he sleepy? Jo, spalí? Ne. Snad. No, it's fine. He's done. If you want to hold him, it's okay. Klidně si ho vemte. Jo, chovat, jasně. Jo. Tady miminka nebude. Now, if he calms down, he can come back down, but Jako pokud se uklidní, tak klidně I don't- na stůl, když ne, tak he's se neděje. giving us such a great gift for us all watching him. I don't want to. No, nám tady dal perfektní dárek, to, že jsme ho mohli sledovat, takže ho rozhodně nechceme nějak to znepříjemnit nebo nějak ho rozhodnit. Teda ještě dotaz. Tam, kam se otáčí hlava, tak opora jde na opačnou stranu. Rozumím tomu dobře. Když se otočí hlava doprava, tak opora je vlevo, jo? Na levé spíně, levá končetina. Zkusí to Janí. Zkusí to teď na sobě. I když mám si tady lehnout. Seď, postav se. Jak to je třeba? Když miminka to udělá. Yeah. Think of skiing. Do you ski at all? Skiing or bicycle? Představ si kolo nebo lyžování. Lyžuješ? So with the bicycle, you lean and turn. Skiing, that's how baby starts to move. And then we can counter that. So if I'm a child, then yes, I'm on all fours. A 2-year-old something like can't do this. This is counter-opposing. So to teach him, let's say this, when normally he would be doing this, I don't want his nervous system to know counter-opposition. I want him to know counterbalance. Vlastně ona to těličko nechce učit něco, nebo ten systém nechce učit něco, na co ještě nemá věk. Jo, že u 2letého si můžeš dovolit něco jiného než u toho miminka. Takže vlastně u těch malých dětí je to opravdu o té protiváze. Jo, o tom, že je určitý, máš váhu, rovnováhu jedním směrem a vlastně vyvážení na tu druhou stranu. Když to ve vyšším věku už si potom dovolíš ty pozice, kde vlastně jdeš jako na tom říká counter opposition, jako proti
Jak to přeložit dobře easy? Jsme to překládali ještě protiváha. No ale ten kalcitel jako podložený. To vyrovnání je u těch mladších dětí a u těch starších vlastně už může žít jakoby vědomě do toho pohybu, že ho zastavíš nebo ho někam nasměruješ a nemusíš to tolik vyvažovat. A to míčko jenom vyvažuje. To nejde ti jakoby svalově do toho, jo, vědomým svalovým pohybem, že by ti někde prostě se zapřelo nebo zastavilo. Jestli to říkám správně. Mně se to hrozně těžko vysvětluje. Zapiš si tu otázku. Když projdeme miminka, dám jí znova a pořádně jí zodpovíme. I just don't want him to learn that movement should be uncomfortable. I'm not saying babies don't cry, but I don't want him to cry because of the situation where he's learning. Neříkám, že by děti neměly plakat, ale rozhodně by neměl plakat v situaci, kdy se má jakoby něco učit. Jo? Teď v ten moment prostě by to mělo být všechno na pohodu. Nechci mu dávat ten podnět, jako něco nepříjemného. See how his breath catches as he's going down? A teď, když ho malinko jakoby pokládá, tak on zadržuje dech. See where he stops breathing? Jo, když si na tom určitý momentě vždycky zastaví. So it's not so much that I'm trying to teach him how to sit up and not to sit up at this age, which is fine to do. I'm working on, again, his weight transfer, that he doesn't stop his breathing, that he doesn't stop Tady his... tohle není o tom, že bych ho teď učila jakoby sedat, lehat, ale vlastně ho učím pracovat s dechem. Do you see the bracing he just did? Again, at his age, he shouldn't be doing that kind of a brace. Bracing, you mean how you put Yeah. the aura. It's one thing to do it, hopefully we'll get a baby to do it naturally, but I'm talking about the splay of the fingers, the bracing. What about taking another road and not like assessing the baby without the holding head? Because we know that the baby should control the head and the neck muscle at that age, right? No. It shouldn't be a neck muscle, it should be a pubic bone strike. Yeah, but like still the muscle-based function. Yeah. Okay, but like if maybe there are another road of assessing. Oh, that's what I'm saying, I didn't do an assessment without the head, now I'm going into a lesson. So I want you to learn movements within the children, so, that was much nicer. So I want, that's why I said when I first started, we started with the feet and I wasn't gonna do the head. You could clearly see that he had issues with rotation because the head is very intimate. Babies, a lot of babies when they're younger, it's no big deal. But as they get older, like this age, they can get very sensitive. Vlastně s tím jak tu hlavu vyšetřovat nebo ne, že vlastně u těch menších dětí, ty malinké děti, těm to většinou tolik nevadí, ale jak vlastně rostou, stárnou, tak ta hlavička začne být taková jako jejich intimní záležitost a nechtějí si na ně nechat, a proto ona s tím vlastně začínala od noh a zkoušela, jestli v té hlavě propracuje nebo ne, ale viděla třeba, že vlastně potřebuje pracovat víc zase na té rotaci těla, na té pánvi, na té spíše kosti, než že by potřebovala vyšetřovat hlavu, že ona vlastně z toho vyšetření primárního šla rovnou vlastně jakoby do té pohybové lekce. Jo, ona si udělala vyšetření nohy pánev, že ten hrudník v podstatě, a šla jakoby už potom do nějakého pohybu a ne do toho, aby dovyšetřovala úplně všechno. Well, yeah, I'm going to go on quickly just to answer. So one of the things I was working on, right? Jedna z těch věcí, na které pracovala. So here, he wanted to do more here with the thighs. To, co chtěl dělat vlastně se stehnama, byl zhruba ten, jo, toto byl jeho pohyb. Not here to here. Ne, tady So again, here's the countering.
Tady máte vlastně ten protipohyb, ruka But when noha. I'm here, how am I going to reach? So now that's where you see the scoot to get my hand here versus, again, that reach. See my push through the foot and the push through. This comes from rolling over. If I'm here, I roll over, my foot pushes out. Jo, když to budu otáčet, tak vlastně ta noha zatlačí, jo, vytlačí. That comes way before To je mnohem dřív, here to push. to je mnohem dřívější stádium, než to, že budu na 4 a zatlačím do toho kolena. So they should know it while rolling over. Vlastně v rámci toho přetáčení na bříško, tohle to by mělo být ten vzor, to, co použijí. Does that make more sense? So since he was only doing here, I'm here to allow, again, playing with the feet. See that mechanism that's there? Not to just stick out and to startle, but to go in and out. Podívat se, jak to vlastně ten pohyb do, jako vně a dovnitř a hrajte si s tou nohou. Vlastně není to jenom o prostým natažení, o tom, že ji ohnete a natáhnete, ale je v tom zase ta rotace. No, ten... What? You're amazing. I couldn't do that with still life. I'm 53 years old. I know. But see, this is a pre-stand, right? It's not that they're playing with their feet, right? But it's a pre-stand. They're learning that the hands and the feet go away from each other. To tady v této póze vlastně oni se můžou učit, že ty třeba nohy od sebe můžou jít od sebe. So when I have a baby that's only doing this, Když mám miminko, který si jenom tu nožku přitahuje, do you see how they lose that pelvis? tak oni vlastně přichází o tu pánev, o ten pohyb. Or you'll see this maybe, Nebo možná uvidíte tenhle pohyb, but they can't ale cross. už nemůžou to jít. See the counter and the counter. No, tady je vlastně ten proti. The counter and the counter. So when a baby is here, they counter. Baby with cerebral palsy, same, and they fall. Jo, dítě, které je v pořádku, tak vlastně půjde do toho protipohybu. Když to třeba to dítko s démočkem, to nepůjde protipohyb, jedna druhá, ale vlastně půjde stejná strana. So to prevent the A fall, přepadne. that's when they, A to, aby nepřepadlo, tak vlastně vystřelí tu ruku nohu. No, lepší. and that's where you start to see those, Jo, a to je ten moment, kdy uvidíte vlastně tady tyhle pohyby. and then they'll start to do, Potom začnou vlastně takhle různě ty nožky zase protahovat. so they won't, and that's where the eyes come in. And it's A more v here tomhle momentě se třeba přidávají oči. versus here. See how my eyes can float? Jo, teďka vlastně mě ten zrak pluje. Jo, když se And podívám, his eyes were more, kdežto jeho očička budou takhle těkavější. Jo, když On máte ten pohyb. Nebudou, jsou. Jsou. Pro tento okamžik, Ano. nebo pro tento okamžik Jo. byli, tak to Jo, říkáme. ten pohyb je těkavý tady v tom momentě. What a lovely child. Máte krásný miminko tady v tom Tak jo, děkujeme, naslánou. Děkujeme.